Оранжова. A v celém bytě. No, to by byla krása. Oranžová. Samá oranžová. Tohle je náš byt, kamaráde. Tak co říkáš? Jenže já jsem nikdy nesouložil, Elinku! Já vím. Ale máš ještě polovinu života před sebou. To se nikdy neví. Já jenom vím, že mám polovinu života za sebou. Byl jsem v prázdnici a nikdy jsem neměl ženskou. To je taky fakt. Ostatně, význam soulože se dost přeceňuje. Jak to myslíš, že se význam soulože přeceňuje? Člověk se jí rychle nabaží. Já se nenabažím nikdy. Ale nabaží. Já nikdy. Nabažíš. Nikdy. No neser! Víš, co bych si přál k narozeninám? To si dokážu jasně představit. Škoda, že žijeme v Norsku. Uměl bych ti to lehce splnit. Když jsi sem v té branži totiž působil. No neser. Je to už dávno. Cestoval jsem autostopem přes Spojené státy a dojel jsem do nějakého lepšího bordelu v New Orleans. Tam jsem na ty černošky tak zapůsobil, že mě nechtěli pustit. To kecáš. Ale co pak já někdy lžu? Tak povídej dál. Myslím, že mu podobné historky dělají dobře. Alespoň zatím. Ale v ústavu je neměl nikdo rád. Tvé nemožné umanutosti. Ta moje umanutost není nic jiného než zdravý zájem o jiné lidi. Tomu říkáš zdravý zájem? Špehovat lidi dalekohledem a pak si o nich ještě vymýšlet divoké historky. No a nebo zaplnit všechny zdi výstřižky o ministerské předsedkyni. Nebudu se s tebou bavit, když máš takovouhle náladu. Podívej se na mě, Elinku. Ne. Elinku. Co se týče logiky a racionálního uvažování, jsou muži a ženy prostě jiní. Elinku, ale ty se musíš tělu Běrnovi omluvit. Ne. Chceš snad skončit do konce života v ústavu. Ne. Pokud se tělu Běrnovi neposlouchám, nepočítej s tím, že se spolu odsud jednou odstěhujete. Elinku, ty chtěla něco říct. Neposlouchám. Elinku, pojď sem, staň. Bolí tě břicho! Gun! Elink ti lhal! Skoro celé 2 roky! Tak ty jsi mi lhal, jo? Nikdy jsi nesloužil jako druhý důstojník na zaocánském parníku. Ani jako žoldnéř v Bosně. A dokonce si ani nedělal tajemníka ministerské předsedkyni. Ani nepatříš k autorkářskému gengu Bandidos! Elinko! Ale ten bordel, ten si vedl, že jo? No, že bych ho zrovna vedl. Elinku, všechno o těch černoškách je přece lež, ne? Ty na mě žádný žgun. Ty mě chceš jenom pro sebe. Ty mě Elinku, musíš se k jelu Věrnovi a mě omluvit. To všechno jsem dělal proto, protože jsem potřeboval mít kamaráda. Elinku, to všechno si dělal a říkal proto, protože jsi prasák. Ale odpouštím ti. Jsi hodný chlapec, to jste vy oba. Jste tady, abyste si odpočinuli, abyste se vypovídali. No a jak všichni víme,
Na lež mám krátké nohy. A daleko nejde. Promiň. Dobře. Promiň, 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 promiň. To už stačí. Všechno smažeme, Elinku. Jsi hodný chlapec a máš dobré srdce, to máte vy oba, ale musíte se to naučit dávat to najevo. A jestli spolu chcete zkusit žít na vlastní pěst, tak potom musíte dělat pokroky. No a jestli mi slíbíte, že se budete snažit a ty pokroky dělat, tak slibuju já vám, že se vám pokusím od města sehnat společný sociální byt. Domluveno? A co všechny ty černošky na tom ostrově s palmama? Jak mazali sebe i tebe takovým tím olejem? No. To jsem ti taky lhal. To je přeci fuk. Jen to vyprávěj znovu. Co to bylo za olej? Přehoďák, mohul? Nebo do zimního provozu? To nebylo s motorem nic společného. Ty černošky totiž... Všechno podá. Ano. Elink právě vyprávěl o svém dětství. O dětství, ale to je dobře, to je dobře. Ano, měl velmi hezké dětství. Tak, dobrou noc, hoši, dobrou noc. Hele, ještě bys mohl vyprávět. Ne. Teď už ne. Gun nám důvěřuje. Tak nám pomohla s ústavu. Město Oslo nám taky důvěřuje. Tak nám přidělilo tenhle byt. Dali nám ho, protože věří, že se o sebe postaráme. To je stejné, jako se znovu narodit. Povod. Neboli to náhodou. Samozřejmě! Zůstali v autě! Co tady tak stojíte? Sakra. Sedněte si. Tady už si ovšem rozhodněte sami. V tom případě rozhodnu, že všude bude oranžová. Tak oranžová tady nebude. Jestli se tady bude malovat, tak jedině na bílo. To ti můžu říct rovnou. Je tu něco k jídlu? Ne? O tom se musíte postarat sami. Kuchyň je tamhle. Koupelna. Koupelna. Rozumíme si? Ne. Jakže se to jmenujete? Frank. Frank Ashley. Ale je to tady hezký byt, ne? No, akorát, že je celý vymalovaný na bílo. Vy jste tady správce? Ne, já nejsem správce, ani ošetřovatel, ani nic podobného. Já sem jenom občas zaskočím, podívat se, jak vám to jde. Potrpím si na dodržování dohodnutých zásad a jasných pravidel. Jste ženatý? Ano. Je dobrá? Já věr ne. Nevím, asi tak normálně. Jak se jmenuje? Já věr ne. Jana. Klíče máte na měšáku. A teď pár praktických věcí. Měli byste se domluvit, jak si rozdělíte domácí práce. Předejte tím mnoha dalším nedorozuměním. Už jste o tom mluvili? Ložnici budete mít každý svojí, tahle bude tvoje kelebírna a tamta tvoje Elinku. Jo, já vám napíšu svoje telefonní číslo. Kdybyste něco
potřebovali. Moje číslo. Ale mám na starosti ještě 10 takových jako jste vy, takže čím víc toho zvládnete, tím líp. Úplně jako Ježíš. Amen. No, a teď bychom si mohli skočit na něco malého k snědku, ne? No tak se hněte, chlapi, co pak nemáte hlát. Jo, ale mně nebude stačit něco malýho. To se jen tak říká, když se jde na večeři ven. Zve vás magistrát města Oslo. Když jsme zrovna přišli. Tohle je tak krásný byt. Nevím, proč bysme měli chodit ven. Máte přece důvod po slavě. Když jste dostali nový byt? Máte nový domov? Neser. Budeme na večeři s magistrátem a pořádně se nadlábne. Nebylo by to přirozenější slavit tady, přímo v našem bytě. No dobrá. Tak si slavte tady. Ale pro boha ne tak, že to tady vymalujete všechno na oranžovo. Uvědomte si, že od téhle chvíle nesete za ten byt plnou zodpovědnost. Takže vy teď musíte dokázat, že jste schopni sami žít, chodit nakupovat, telefonovat. A ono, jestli vám to nebude, tak na tenhle byt čeká zástup jiných, kteří se sem docela rádi nastěhují. To mi věřte. Tak. Ahoj, hoši. Do prděle. Kolikrát jsem ti říkal, jak je to nepřirozené, ptát se lidí, jestli jsou ženatí. Vždyť je to jejich soukromá věc! Já jsem jenom myslel, že když je ženatý a jeho žena má nějakou kamarádku, tak by mohli přijít. Aby se přišli, jo? Aby se s náma seznámili. Vždyť mají svoje vlastní muže, prosím tě, co to s tebou dneska je? Já jsem myslel jenom kamarádku. Kdyby měla nějakou kamarádku, tak by mohli třeba přijít nějakou kamarádku. Vždyť já jsem myslel opravdu jenom nějakou kamarádku. Doktorce! Kamarádku jsem myslel. Já ji sám neuzvednu. Tak to bude dobrý. Úplně stejný jako v ústavu. Úplně stejný jako tam. Mezi náma peřiňák. Peřiňák? Budeme to tu mít hezky útulný. Tamhle bude vyset obraz matky. Co? Matky, jo? Myslel jsem si, že by to mohla být hezká ozdoba. Obraz matky a hezká ozdoba, jo? To teda určitě! Jestli jsem moje matka jenom strčí nos, tak popadnu jí toho vyjebanýho nevlastního fotra a vyhodím je z okna! Hele, takhle bys o tom svým tátovi neměl mluvit. A o matice taky ne. Konec konců tě porodila, krmila tě a prala na tebe. Moje matka ne. Jenom mě trápila. Tvůj otec na tebe byl hodný, Elingu? Umřel 4 týdny před mým narozením. Ale matka ho, myslím, měla ráda.
Chleba, mlíko a něco k večeři. Přece jsme se jasně domluvili, že budeš chodit nakupovat ty. Ale já už chodím celý týden, ty jsi ani nevytáhl paty z domova. A co jsem dělal? Nedělal jsem snad nic. Snad někdo všechno jídlo sní. Jsem to já. Ne, ty, uvním, vytírám. Padám hlady, hned jdi do krámu. Au. Jestli jsem si to nemyslel, dostali další lárku. To je hrozně nespravedlivý, že musím chodit nakupovat pořád jenom já. A přivezli taky aligátory. To je divné, že jich prodají tolik. To tak hele, vejce, mlíko a něco. V těch kabicích mají aligátory. Zdá se, že jim jdou kšefty. Donesou je do koupelny, krmí je, potom je utlučou k smrti. Budou z nich pásky, peněženky. Pan Pedersen je zabíjí a paní Pedersenová je stahuje. No ne, sir. To má teda kozy. Proto si ji tak pan Pedersen vzal. Ale teď toho lituje. Kdyby spolu neměli ten kšeft, už dávno by se s ním rozvedl. Pitomec. No, pan Pedersen totiž... Ty, hele, Hun pořád říká, že s těma svýma fantaziema musíš přestat, protože ti to nedělá dobře na hlavu. A jsou snad její prsa fantazie? No tak se na ně běž podívat zblízka! Já bych možná do toho krámu přeci jenom zašel. Počkej. To je výborný nápad. Pojď. Pomůžu ti. Kabát. Tašpuch. Neuvěřitelný kozy. Ty už jsi zpátky? Byla tam strašná fronta u kasy a všude hrozně moc lidí. Počkej, já ti pomůžu. Tak, ty mlíčku. Posaď se. Víš, to byl nadlidský výkon. Já jsem na tom úplně stejně. Ale jídlo nakupovat musíme, víš. Několikrát jsem zkoušel volat.
Proč neberete telefon? Je úplně rozbitý. Několikrát jsme telefonovali. Ano, je úplně rozbitý telefon. Rozbitý? Ano. Pánové, my si asi budeme muset vážně promluvit. Jestli to ovšem bude možné. Vy mi musíte dát možnost vám mrknout a zjistit, jak na tom jste. A vy musíte zvednout sluchátko. No, vypadá to asi na malý kurz telefonování. Já musím ještě vypřít koupel. Ne, začneme s tebou. Ne. Proč ne? U nás vždycky matka. Co matka? Matka brala telefon. Tak za prvé, tvoje matka je chvá. Za druhý, seš ve svém vlastní bytě, tady musíš brát telefony ty. Takže když zazvoní, zvedneš sluchátko a řekneš halo. Rozumíme si? No je to jednoduché jako facka. Tak si to vezmeme od začátku, ano? Crr. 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 No dělám jako, že zvoním. Zvedni to. Já. Zvedni to a řekni halo. Halo! To je Eli. Ahoj, tady je Frank. Halo, tady Elling. Jak se máš? Mám hlad, napodobně. No, tak si to zkusíme asi ještě jednou. Ale teď je to úplně nepřirozené bavit se po telefonu s člověkem, kterého nevidím. Halo, kdo je tam? To jsem já, ty bambulo. Frank, kdo asi? Ahoj, Franku. Jak se máš? Celkem to jde. Jak se máš ty a ta tvoje Jana? Tak já se mám docela ustojně a jak se má Jana, teď je mě vůbec důležité. Ale vy se nebudete mít moc dobře, musíte ven z bytu. A co jsme udělali špatného? Ano, co jsme udělali, že musíme ven z bytu? No já myslím tak, někam do parku, na procházku, do kina, do restaurace, prostě někam, kde budete potkávat lidi. Ale koho budeme potkávat? Lidi, co bydlí ve městě. Ale teď my nikoho neznáme. My nikoho neznáme. No, ale všechno to musíme vyzkoušet. Jako myslíš chodit na procházku, nutit lidi k rozhovoru? To myslíš? Ano. Pánové, vy musíte mít pevný denní řád. Vy musíte mít prostě něco, čím se budete zabývat. Vy musíte chodit ven, potkávat lidi, zajímat se o to, čím se zabývají. Jenom tak se stanete součástí všedního dne. Ale já nevím, proč bychom měli pořád opouštět náš byt? No, když nebudete chodit ven, nebudete potkávat lidi, nebudete se zajímat o to, čím se zabývají, brát telefony, když zvoní, tak se nikdy nestanete součástí všedního dne. A za chvilku možná nebudete mít ani vlastní byt. Tak. Ahoj, hoši. Můžeme si pořídit kočku? Kočku? A nevím. Já se vám na to zeptám. Ty, Helíku, ten telefon funguje. Jako normálně. Obávám se, že telefon funguje úplně normálně. Ano, ano, tak. Ano, kocoure, pojď. Pojď klíž, jo, tak, tak. Už to máš, Lučku? No, tak se mi líbíš. A ještě, a teď polibek, tak. Pojď ke mně, pojď, polož se mi na ty prsa pořádně promátni, obejmi je tak, přimáčkni mě pořádně, tak pořádně, no a ukáž, no úžasný, krásný, tak a teď se udělej tak, no tak pojď, udělej se ještě trošičku, no tak,
jedno, pojďte všichni, co mě posloucháte, pojďte. Zpočátku jsme tyhle telefonáty poslouchali s Kielem Věrnem spolu. Když jsme byli v ústavu, zažila tahle nebývalá erotická telefonní služba velikého rozmachu. No a já jsem prostě podlehl. Ale jednoho dne přišel účet. 6 000. A to je docela dost na dva chlapy, co žijou na podpoře a ještě k tomu si spoří na video přehrávač. Budu to muset Frankovi říct, že si s těmi idiotskými erotickými telefonáty nepřestaneš, tak na to prostě nebudeme mít. Nevolal jsem ani živý duši. Jo. Jasně, všichni, jo? Hele! Ty jsem nevolal živý duši, ale náhradní telefonní pásce, že jo? Já jsem to slyšel! Nějaký hlas ti vypráví, jak tě chce mít. Prosím tě, jestli s tím nepřestaneš, tak na to nebudeme mít. Taky jsem zjistil, že s úsporami na video jsme o půl roku pozadu. O půl roku, jo? Jak dlouho spoříme? Měsíc. Hele, poslouchej, kamaráde. Já se naučím tenhle ten přístroj ovládat. Stanu se hlavním telefonistou v naší domácnosti. Protože kdybych to nechal na tobě, tak nás to přivede na mizinu. Jestli řekneš něco Frankovi, tak uteču na flám. A kam bys chodil, co? S mínusovým kontem. To je všechno tím, že v noci nemůžu spát. Ležím v posteli, koukám do stropu. Padají na mě takový ty pitomý myšlenky, je mi na nic. Tak zkus myslet na něco jiného, když máš strach. Já nemám strach. Já mám vztek na matku. Počítadlo na telefonu odpočítává úplně stejně, když máš strach nebo vztek. Nevím, tak třeba zkus církevní tísňovou linku, to je zadarmo. To není ono. No, to je taky fakt. Ale počkej. Soudě podle toho, co jsem četl v novinách, může se stát, že dostaneš k telefonu nějakou lesbickou pastorku a když ji uděláš těch pár zdechů, tak od ní ty vzdechy taky uslyšíš. Lesbická pastorka, jo? Lesbická pastorka! Chceš klečet, že pak je tu se Šulkou nebo s Tuňákem? Já si dám s Tuňákem a ty si dej třeba se Šulkou. Lesbická pastorka, to by to dopadlo. Žijete? Náš život je téměř dokonalý, Franku. To rád slyším. Samozřejmě postrádám takové ty čajové dýchánky s matkou. Ale jsou věci, které člověk neříká ani nejbližším kamarádům z magistrátu. Máte tady pomalý líp uklizeno až u mě doma. A jinak? Nějaký kontakt. Nějaký kontakt s vnějším světem. Nechceš limonádu? Nejdřív chci slyšet, co jste dělali od mé poslední návštěvy. Pak si dám trochu limonádu. Já ti přinesu. Já už dojdu krodu. Pánové, několikrát jsem vám zkoušel večer volat. Bylo pořád obsazeno. No. Jak se má ta tvoje? Co s ní? Co slyš, Jana? A nevím, já myslím, že dobře. Je v Řecku na ostrově Patmos. Sama bez tebe? Já nemám nikdy čas, já pořád musím běhat kolem takových jako jste vy. Je dobře, že jste začali telefonovat. Já kdybych měl nějakou ženskou, nikdy bych ji nenechal jít na dovolenou samotnou a už vůbec ne do Řecka. Co to meleš? Kiele Věrne má naprostou pravdu. Zdravé soužití v páru nepřipouští, aby jeden jel na dovolenou sám. Blbej idiot si dokáže jasně uvědomit, co tvoji manželku na ostrově Patmos čeká.
Cestování s cestovní kanceláří prostě není ten ideální způsob pro zachování monogamie. Tady se nekouří. Pánové, já chápu, že pomáhá vaší fantazii sedět noc co noc u telefonu, až na to, že je to tak trošku drahé. Takže si můžete vybrat, buď to prasácký řeči po telefonu, anebo vlastní byt. Tenhle účet, tak to je poslední varování. Proč to z toho? My si teď budeme muset stanovit jasná pravidla a začít je dodržovat. A jestli to nepůjde, tak jdete rovnou zpátky do ústavu. No, ale teď hlavu vzhůru, našetřte si na video a můžete si pouštět ty... No, ty vaše filmy. A nebo můžete jít místo toho radši do kina, nebo do restaurace se někam pořádně najíst. Ale já nevím, proč máme kvůli jídlu chodit ven. Protože vy potřebujete různorodou stravu. A ta je jenom venku. Jo, a ptal jsem se vám na tu kočku. Tak kočku si pořídit můžete. Do celý život jsem se těšil na tuhle chvíli. A ono to konečně přišlo. No dnes úplně se mi pochýl ruce a srdce mi bije jako zvon. Lepší bude mít hned dvě, aby se spolu zabavili. Yeah. Hele, já bych chtěl pro sebe tady tohohle s tím knírem. Není srandovní. No to je legrační chlapík. A co když je to slečna? To je taky fakt. Hele, vidíš tady ty dírky? Kluci je mají blíž sobě než holky. Au, co plukneš? Je to pluk. Hele, vem si ho ty. Má se víc k světu. No vidíš, vybral si tě. Vybral si mě. Vybral si Erenga. Hele, takových v životě moc nebylo. Nejlepší bude, když budu zůstávat tady doma, viď? No, to myslím, bude úplně nejlepší. A mám to. Pepř. Cože? Bude se jmenovat Pepř? Pepř? Jo, Pepř. Já tomu svýmu taky najdu nějaký jméno. No snad mi nechceš říkat Slávka. No raději bych s tím počkal. Pořádně bych popřemýšlel, než vlásnout nějakou blbost. To jsem zvědavej, když se ty kočky ráno probudí. Určitě brzy. U koček musí být člověk připravený na všechno. No nese, Eriku. S těma dvěma si myslím, můžeme možná srandy, co? Ale nemáme se zle. Vlastní bejvák, hromady jídla, každý svou kočku. Eriku, ještě by to chtělo nějakou ženskou. Prosím tě, kolikrát jsem ti říkal, co mají ženy rády. Ženy mají rády vonavé, vykoupané muža, ne? 14 dní zaschlej pot a špínu mezi prstama na nohou. Ale vždyť to není ani 14 dní, co jsem se naposledy... Nejvíš 10. Mlč už. Možná bychom měli chodit víc ven. Víš, jak říkal Frank, mezi lidi. Co ti myslíš chodit ven? Těžko asi můžeme čekat, že nějaký ženský přijdou sem k nám, když ani neví, kde bydlíme. Já se taky někdy bojím sám ven, ale kdyby jsme šli spolu, jako přijdeme s Frankem. Jenže my dva rozumíš, tak by to třeba šlo. Jako myslíš chodit do hospody? Nebo do kavárny. Ty mají ženský radši. Kočky ale mrkev nežerou. Máme přece slušnou podporu a žijeme jen jednou. To doufám. Tak co uděláme? Můžeme zajít nejdřív k Larsenovi na jídlo. Přesem tam mají vepřovou s omáčkou a je to moc slušný lokál ten Larsen a přitom žádný hogofogo. Když nastanou potíže,
Tak můžeme jít domů, vy? No, a nebo utíct. Snadno.
Vzdáváš se moc snadno. To byla kůň. A já jsem naladil na vepřovou pečení! Máte štěstí, byly tam dvě porce guláše. Ale vepřovýho! Jak se jmenujete? Johan. Moc děkujeme, Johane. Přinesl jsem vám něco k pití. Doufám, že vám chutná. No nesem. Nech pít, to jsem v životě nejedl. Není sice jako od maminky, ale... Ty přece miluješ ty! Ty miluješ se! Ty děje. Frenku, jel bych se zamiloval. Nezamiloval! Ale ano, chci sex tady s těhotnou sousedkou do mě. Ale já nechci nikomu ublížit. No ale, ty jsi našel přítelkyni Kjellbjerg, ne? Ano, je ve vysokém stupni těhotenství. A on to mi minul asi zaváčkne. Ale já přece nechci nikomu ublížit. Ale nikdy jsi nesouložil! Kromě toho, Franku, váží 116 kilo. A já mám 130 a nehodí to. Gratuluju. Gratuluju ti, je to opravdu skvělý. Je to vážně skvělý. A ty se starej o sebe, ty ne ty kafko. Promiň, ale ty tu chceš zůstat takhle stát. No ty přece musíš pozvat někam do restaurace, do kina, něco udělat, cokoliv. Jenom nesmíš nechat dámy na sebe čekat, to nemají rády. Kde pak? Nesmíš nechat čekat rejdu nosletem nohou. Dneska jsem vám dones něco ke čtení. Nějakou poezii pro tebe, Elingu. A nějaký... Roky labierna, ale to už bude asi zbytečné. No a jaké bylo básnické čtení? Zajímavé? Ale ne. Příšerně trapné. To jsem si mohl myslet. Já jsem ti donesl kvalitní poezii. Kákom. Kákom Vilum! Ne! Nechci kákoma! Ne! Kákom Vilum! Bojím se, aby Kjellbjerg nezažil zklamání. Ty se bojíš, že tě Kjellbjerg opustí, viď? Kalingu. Nevím, proč bych se zrovna tohle měl bát. Protože takový už je život. Jednou si půjde každý svou cestou. A nejčastěji ten, na kterém nám nejvíc záleží. Bys taky potřeboval jít svojí vlastní cestou, Franku. Jsi poslední dobou nějaký. Nic s tebou není. Jana si vzala 2 měsíce volna navíc. To by bylo nejlepší, kdyby si jel za ní. My dva už se tady s Kjellbjergem o sebe postaráme. Víš, kde je? Pořád ještě v Řecku. No taky dzeň, Franku. Ona a ta její takzvaná přítelkyně právě přišly na to, že se milují. Svatební cesta, tak to nazvala. Parohy a ještě k tomu vodženský, to si mohla odpustit. To bude dobrý. Myslíš? Uvidíš. Za chvilku se jí začne po tobě stýskat. Kéž bys měl pravdu. Dáš si kafe? Ale jo. Udělal jsem to. Prostě jsem to udělal a bylo to. Udělal jsi co? Pozval jsem jí na večeři. Gratuluju, Kjellbjerne. Gratuluju, gratuluju. Pozval jsi jí sem. To bude ona.
asi ruší, vej? Těší mě. Mě taky. Všechno zůstane na mě. Milostního trojúhelníku. To je jako ve francouzském filmu. Rejdu Norsle, ten lásy asi na oko chtěla se s námi s Janem Bjernem, aby se dostala do mé blízkosti. Mohla bych s váma mluvit o Kilu Bjernovi? Určitě jen o něm. Ano. Určitě. No, určitě. Zdá se mi totiž tak trochu mentál. Má jisté mentální vlohy. Cože? V mentální oblasti je takový poněkud až ojediněle vzácný, no. To jste řekl krásně. Hele, jak jste se seznámili? Oba jsme byli přepracovaní. Práce nám úplně přerostla přes hlavu. Tak jsme dostali nabídku na Zotavenou do takového jakoby horského hotelu. Do hotelu? No. Tak na hotel, na to já jsem nikdy neměla. No, to se člověku hned protiví. Švédský stůl prozkoumáte po několika měsících do nejmenších podrobností. Ale v jaký práci jste se tak udřel? Archivu. Sociálně demokratického tisku. Archivace článků a zpráv o ministerské předsedkyni. Ale Kildjer. Ten dělal úplně všechno možný. Ale když jsme se potkali, tak jsme se zamysleli pouze na budoucnost. My jsme úplně hodili minulost za hlavu. No a najednou se nám začalo dařit a horský louky začaly rozkvétat. Horský louky? Jaký horský louky? Jo, tak. To je tak ostatní písnička. No, nevím. On pořád jen tak mlčí a nic neříká. Já nebo se směje. No, moc toho nenamluví. Měl hodně ženský chata. Víte něco? Spoustu. Měl spoustu ženských. Tak
to já měla akorát tři chlapy, já se nikdy to nedopadlo. Prostě tak. Z začátku byly hodný to, jo, ale... Hele, myslíte si, že mě má trochu rád? Nikoli! Nikoli, Rejvnul slete do lák. Kjell Bjern vás miluje. Jídlo hotovo! Pojďte si ke stolu. Hovězí na mrkvi. Bez masa. Tak jsem ve škole, my jsme měli domácí výchovu. Já jsem nedodělala ani osmičku. Škola mě prostě vůbec nebavila. Já chodil do zvláštní. Usoudili, že jsem idiot. Kjell Bjern se naučil číst teprve, když se mu dostal do ruky první pornografický časopis. A vy, Elingu? Eling má gimpl. Myslíš, že bys měla tolik? Víš, ten tvůj astronaut, aby se ti tam potom vešel? Aby ti třeba nevypadl. Ten si tam ještě pár dní pomůže. A vůbec, začne to mužit ta sociální demokracie, nedá nám pořád vzdělání a tak... Tak moment. Moment, vážená. Nebudeme do toho plít sociální demokracii. Sociální demokracie za nic nemůže! Tak jen přece zkrátka, zavládě ho jednoho stolu, ne? Tak vy přece nebudete tvrdit, že všechna prkna jsou schnilá a tak důmy na zbourání, nebo ano? Co? Mluvím v obrazech. Aha. Otázka je, kdo samozřejmě ty schnilá prkna nastavení štědal! Může za to stavitel! Ale nemůže! Můžou za to zdánlivě sociálně demokratičtí dělníci ze zdánlivě sociálně demokratické strany! Přesně tak. Ano, protože byly podplacené. Podplacená prkna totiž fašovala nastaveniště CIA, KGB! A co s tím chceš dělat, tak jim zavolej a vynadej jim! Jsem to řekl na schůzi. No, tak já si myslím, že by byl Elit nejraději sám. Můžeme jít k mě nahoru, jestli chceš. Aby nemusel odcházet on. A jestli chceš, tak u mě můžeš zůstat i přes noc. Jestli chceš. Já zatím půjdu napřed. A trochu poklidní. No než. Ty. Poslyš, Elinku. Víš? Ty máš... Vždycky v zásobě čistý spotky, viď? Nemohl bys mi jedny půjčit? Ty jsi nevyměnil spotky? Já to nevím určitě. Ty jsi na to vykašlal, viď? Já to je snad v tuhle chvíli fukne! To není, protože jsi čuně! Co pak jsem mohl tušit, že Rejdruf Nelsletterová bude chtít, abych... To jsem přeci nemohl vědět! Žádný nemám. Všechny mi dovezou až v pátek z prádelny. A na sobě?
Co na sobě? Jaký máš dlouho? Je. Od pátka. Od rána. Tak dělej. Máme přece jejich telefonní číslo, tak tam můžeme zavolat. Hlavně, aby to nebyly siamský dvojčata. Nebo aby nemělo roště brtu nebo koňskou nohu. Ty, Elinku, poslyš. Jak asi velká může být taková hodnatelná hlava? Asi takhle, pánové. No jo, hádeme. Běžím, Milák. To byla Kůň. Teda, hrozně nespravedlivý bude, jestli bude mít obojí. Koňskou nohu i vodnatelnou hlavu. Ale nech toho. Nech toho, sestřička říkala, že máme ještě 8 hodin času. Prosím tě, sedni si. No tak, sedni si! Potřebujeme sklenku. Jakou sklenku? Sklenku vodky! My přece vodku nepijeme. Nikdy nepijeme vodku, ale tohle je výjimka. Toho by pomohlo. Prosím tě, nesmíš takhle. Vodka není voda. Jestli budeš pokračovat,
tak půjdu zpátky do ústavu a kdo ví, koho ti dají na pokoj. Poslyš, Eli. Víš, jsme přece staří přátelé, ne? Jestli jsme si někdy hádali, tak to bylo jenom proto, že jsem měl strach, ale já už ho teď nemám. My jsme přeci kamarádi, ale přece si nebudeme furt podávat ruce. Počkej, kde to máš? Teď bys tam mohl zavolat, ne? Nezavolal bys tam radši ty. Ne. Zavolej tam ty. Haló? No, co je to nová? Rejdul. Cože? No, tak řekni něco. Tak mi něco řekni! Přímo a nahlas. Štěstím jsem zařval, když jsem zjistil, že jistý Karl Svingun koupil sklenici zelí v Carrefour. A nejlepší ze všeho byly, že celou moji básen otiskli. Já jsem tím debitoval od A až do Z. No, teď asi se tisíce lidí zajímají, kdo je ten tajemný básník. Možná by bylo lepší nechávat se poznávat v literárních kavárnách nebo na ulici, ale ne. Budu žít jako muž bez tváře. Tajemný hlas bez tichých nočních
Thank you.